Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Malinová. Paní Hano Malinová, jak vás mám nejlíp představit tady publiku podle vašeho přání? My už jsme se kdysi viděli v pořadu Sauna a paní Hana Malinová se věnuje spolku Rozkoš bez rizika, nebo jste to založila, ne? Já jsem ho založila. Založila, což souvisí s prostitucí, zejména v Praze. No, my jsme v celé České republice. Jak to vypadá v Říčanech s prostitucí? To je Středočeský kraj. Jo, to je Středočeský, já jsem čekal, jestli neuděláte, je, Říčany tam je. Od nás se jezdí do Prahy. Ale jako v tom okolí té Prahy už toho moc není, protože tady v Praze je taková jako větší anonymita, že ano. Tam, když by to třeba bylo na tom náměstí, tak hele, ten už, ale to už tam byl minulý týden, jo? Jo, takový, to je pravda, to ruší. Jako to není pro ten obor jako no, není přínos. To úplně, no, není to, jako bych řekla, žádané a žádoucí a ono to vždycky existuje jenom tam, kde se to uživí a nevím, jestli určitě tam budou nějaký primáty, to jako ano. To je takový utajený. Ne, ano, tam jsou priváty. Já mám manželku a no to máte, ale jsou tam priváty, jako. Tam no. Jezdějí z Prahy na priváty. Jo, a takže... To se říká říčanskej vejbuch, no. No. Ale... Prostě, já osobně samozřejmě nevím o každém privátu. Ne, to je jasný. Ale jsou velký města, ne? Praha, Ostrava. No, to ne. Oni jsou i takový samota u lesa, jsou docela oblíbený, jo? Jo. Takový, ano, to taky. Prosím vás, dejte mi nějaký tipy teda na samoty. No, víte co, tak jako až to krajově, skončíme. Myslím krajově jenom, myslíte. No tak Ústecký kraj, Karlovarský kraj, jo, tak až třeba... Jo. Až faši, jo. A jo, to všude. Takže tam je jako, jak kluby, tak, tak ty priváty, no prostě jako... Můžete se podívat na nějaký webový stránky a podobně. Je kam zajít, jo? Je kam zajít. A řekněte mi, tak vy se tomu věnujete strašně dlouho, že jo? No, loni to bylo 30 let. 30 let. Jak se to vyvíjí? No, nijak. Nijak. No tak ono se říká, že nejstarší řemeslo. To je vlastně trošku furt ono stejný, jako, je, tak řekla bych, že od té doby nám ubylo cizinek, že se snažím, že se stačíme sebe zásobit sami. Sami. Jako český... Je to práce pro naše ženy. Jako. Je to naše. A i pro naše muže, protože od i roku 2020 máme na starosti i muže, kteří poskytují placené sexuální služby. Takže to bych řekla, že to je takový jako hlavní trend. Ty chlapy přibyli trošku. Pozor na ten vocas tam. Ale... No. Nám se tahá takový ty prvoplánový výroky z konír, nerozumíte? No jistě. To jsme dobrý. Mimo těch koní, víš? No, o těch koní. Ne, ale no. Tak ta mužská prostituce, to je trošku novinka, tak minimálně pro vás, že to máte teďko taky jako na starosti? Tak ona jako byla a řešilo se to spíše v rámci těch gay komunit, ale protože se to tak jako úplně neřešilo a hlavně ty gayové chtěli spíš jako by se orientovat někam jinam, kde by se, kdyby náhodou něco, tak aby se to od nich nerozneslo. Ano. Takže jim poskytujeme teda stejné zdravotní a částečně i sociální služby. Promiňte, že vám to, ale my jsme neřekli, co vy vlastně děláte. Jako... Aha.
ta rozkoš bez rizika. Vy se snažíte jim poskytovat poradenství, ne? Zdravotní nějaký doporučení? No tak případně? Napřed je musíme najít, že jo? To najít. Je takový. Potom je zkusíme jako kontaktovat. S těmi muži je to trošku horší. Já jsem sociolog a statistik, takže jsem si spočítala, že v průměru musíme muže oslovit pětkrát, než nám konečně k nám přijde, když to ten, ty děvčata chodí už na podruhé. Na podruhé. Jo? To je rozdíl v tom uvažování. Ano, jako, takže je prostě musíte ta starost o ty lidi je jako rozdílná, musíme je samozřejmě najít, tím trošku napřed něco nabídneme. Tam, když si šáhnete, tak tam máte ty kondomy. Jo, jo, jo. Já jsem dostal výbavu od vás. Ano. Jako to, kdyby se chtěl někdy do terénu a když bys... Tak se můžete, a podívejte se, to je vonění a na co se... To je stromeček do auta. No, ale zkuste si to přečíst, je docela zajímavý to heslo. Zápach z klimatizace může pokazit nejednu intimní chvilku. Ano. No, to je pro ty třeba zákazníky sexuálních pracovnic, který je vyhledávají na těch ulicích, pak se to všechno odehrává v tom autě, no tak je tam dobrý. Tak od vás dostanou stromek na to. On, ano. Tak... On? Ne. Ne, oni, jako my to dáváme těm ženám a oni přijdou do toho auta a vidí, za chvilku ucítí, jestli tam ten stromek potřeba nebo ne. Ale prosím, dobře, to jste moc hodná, že jste mi ho dala, protože já když si to pověsím v autě, tak bude hned jasný, odkud vítr vane u mě. Jo. No, víš, co ten vítr přináší. Co? To na to můžu říct. No, poznej gumu, to je takový přímočarý. Poznej gumu, tady máme nějaký kondomy. A to jsou nějaký jako luxusní, nebo co? Ne, to jsou takový, co jsem doma našla. Jo. Pak tady máme lubrikační gel. No tak já mám všechno, to jsem ani nevěděl. No. Prosím vás, já mám stromky dva, takže můžu dát Ivance druhej, no. Ano, podělte se. Podělte. A tady je koronavirem. Co to je tohleto? Tam je taky kondom. No, jo, to je nějaký takový líbalený, jako dárkovej. No tam je spíš jako třeba reklama toho, kdo to rozdává. A toto jsem otevřela, jak jsem šla z konference, tak co mi tam do toho balíčku konferenčního dala, tak jsem říkala, to je dobrý, to budem tady pro pana Krause, on si to... To určitě... stačí pro něj, jo. Já dej myslím, mi dva stromky mohla. A nějaký kondom. Já myslím, že by mohl. No ale paní Malinová, poraďte mi, tady, když půjdu v Praze a chtěl bych opravdu kvalitní prostitutky, jako s ošetřením, s kontrol, očkovaný, s voňavejma stromečkama. Tak no, kde tak... bych, jako, kam bych měl jít teda, nebo? Tak to radši zůstaňte doma. No já myslím, že jsou takový, že řeknete libeň, na to je ideální libeň, nebo... Ne, já vám takhle, jako, podívejte se, to, já vám tady nechci vykládat o těch pohlavně přenosných chorobách, ale je tam vždycky nějaká určitě... Každopádně ta sexuální pracovnice nemá jenom vás, jo, to si buďte no, tím jako úplně jistý. Ne, tím jsem si fakt jistý, no. No. To by se neuživila. Kolik je u nás takových míst třeba v Praze, kde jako se dá říct, že působí trvale ty prostitutky? My říkáme sexuální pracovnice, ale dobře, jedno vám to dobře, tak sexuální pracovnice, no. No, tak jako máme tak zhruba, ono se to mění, že nějaký se narodí, nějaký zhasne, no. Takže tak kolem 50 nočních klubů. 50 klubů? No, tak plus, minus a... To vypadá, že jenom ve dvou nejsou teda asi.
No a potom samozřejmě privátu je Neurekom. To prostě, to je, my máme samozřejmě kontakty a tak dál, ale priváty jsou od toho, aby působili tak jako utajeně, takže i my se tam můžeme obtížněji dostávat. Takže... Ale mohl bych za váma přijít a zeptat se na nějaký adrese, jestli tam něco je. Třeba bych tam kupoval byt nebo něco, tak abych nebyl v bordelu někde, že jo? No tak to si najdete jako... normálně si to vygooglíte. Kde... Jako službu? Ne, jako máte různý servery, oni mají webové stránky a tak dále. No tak se podíváte, my většinou neradíme, nikomu nic, protože to je každýho vlastně... Yes. A když neumíte s počítačem, tak co chcete dělat v nočním klubu, že jo? Já naopak, kdybych uměl s počítačem, tak budu si doma u počítače. Ale... No, právě, že neumí ta chudák do nočního klubu. Jako, no. Podívejte se, vy si to nějak, jako tu situaci vyřešíte nějakou kratší formou, že se podíváte, co se tak v okolí děje a kdo zrovna není doma, že jo, z těch chlapů. No a pak si to tam nějak prostě vyřešíte, nemusíte lítat a zhánět, kde je nějaký klub a... Tohle podobně, že vy víte svý, že tam, kde bydlíte a je to, takže... Jo. A když to... Tady pan Krausen by chtěl něco výjimečného, senzačního. Já chtěl, jestli je nějaká taková kvalitní čtvrť nebo místo, kde řeknete, tam jsou sexuální pracovnice opravdu na špičkový úrovni. Jak z hlediska vyšetření, tak z hlediska kvality služeb. Je to samozřejmě dražší, ale je to opravdu špičková kvalita. Tak jako se snažím říct, že to za to zdraví nikdo nemůže... Ne, já nemluvím o zdraví, já mluvím o tom, když... Ale já vám chci jako jenom říct, že třeba jsou kluby, kde mají nějaký speciální program, jednou jsou v zeleným, zelený pondělí, jo, takový... Prostě jo, takový se to kulturní, snaží, jak... Snaží se to oživit, já vím, jo. Ale tak vyskáním sexuální služby, jak si nebudu hrát na Velikonoc. No tak třeba by vám to stačilo, takhle. Jo, takhle. Že bych šel s pomláskou šťastnej domů. No a sponzorský dary taky scháníte? Nebo? Tak, víte, na Bad Girls se nedávají. Já, nikdo si to nedá na tričko, jo? Jako... Jo, podporuji. No, podporuji. To jako... Třeba... No, ty voňavý stromky by se mohly prodávat třeba u pumpy nebo tak. No, mohli, ale jako... Teda... podívejte se, to je jako, jsou to vždycky, toto je taková ta oblast, kdy vás víceméně musí podporovat stát, že jo? No, nevím. No, tak už to není nejnovější, že? Zlatá zaprasená klimatizace. Ježišmarja, to je takový zlat. Můžu taky? Nechcem taky. Já, podívejte, vidíte? To prodávejte na pumpě, podívejte, jak jsou na to hladoví, no. No jo, no, no tak... Jako, máte... jako studijně. No teda. No. Co je nějaký lesní ovoce? No já bych řekl, že to je syntetika. Ani ťuk. Ne, to není na to, to já bych vám to nesl. To je, Vašku, aby ti nesmrdělo auto. Hana Malinová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.